Zdravím ženy pařeny, tady je Michal nebo Dust a tohle bude asi jediný vlog, který tady natočím, protože jsem si říkal, že si chci trošku od natáčení odpočinout a byla to nádhera, nemuset se celý týden, nebo teďka už to prostě týden, celých pět dní starat se o nějaký natáčení videí a podobné věci, takže byla to taková příjemná dovolená pauza, dalo by se říct. Takže jsem si říkal, že možná udělám jeden takovej celistvý vlog. Dneska je středa, jedu domů v pátek, to znamená zhruba v půlce týdne, dalo by se říct. A tím to tak nějak shrnu, protože dělat zase tisíce a tisíce videí, nějak jsem na to neměl náladu, prostě to se dá dělat. Nicméně v úterý, respektive v pondělí večer, jsem strávil asi 5 hodin v nemocnici, ne jako pacient teda, takže se ničeho nestrachujte, kdybych tam strávil 5 hodin jako pacient, tak nepředpokládám, že teďka jsem tady na lanovce a jezdím na svahu, ale brácha si bohužel zlomil ruku, což je škoda, ale bohužel takové věci se stávají. A až to bylo takový deventní prostě v mlze, nebo ne v mlze, tady není mlha v horách, tady jsou prostě mraky. To znamená, že jste jeli v mraku a jestli se nějaká mlha, když tomu budeme říkat mlha, dala nazvat hustá jako mlíko, tak to bylo tohle, protože jste neviděli na 10 metrů před sebe prostě nic. Nevěděli jste, kde je svah, nevěděli jste co. A prostě to se mu stalo, že zahranil přední hranou a spadnul nějak špatně na rameno, vykloubil si ho částečně a zlomil si ruku, takže jsme museli jít do nemocnice. A nejhorší na tom bylo, nebo ne nejhorší na tom bylo, druhá nejhorší věc na tom byla, že ty Italové vůbec nemluví anglicky. To je fakt hrozný. Je to jediná nemocnice, to byla široko daleko, ještě asi 30 km od toho místa, kde jsme ubytovaní. Takže v podstatě se tam sjíždějí úplně všichni z těchto Bormia, Livigna, Santa Catarina. Ze všech těchto center lyžařských se tam sjíždějí úplně všichni. A nikdo tam prostě nemluvil nějak kloudně anglicky. To bylo prostě rukama, nohama, pomalu jsme si kreslili obrázky, aby jsme si porozuměli. A bylo to naprosto hrozný. To tak člověka to tak irituje, když s tím i musí počítat. Prostě každým doktorem jsme byli asi u 6 doktorů, prostě jsme lítali tam zpátky, když jsme přenášeli nějaký papíry, prostě my se to nemůžou poslat e-mailem nebo něco podobného, ty rentgeny a podobné věci. Takže jsem se tam bavil asi se 6 doktorama, vždycky, když jsem řekl, že nemluvím italsky, tak oni obrátili oči v sloup. A takže to vypadá, jakože prostě se jim to stává dost často, že to není žádná neobvyklá věc, že by tam přišel někdo, kdo nemluví italsky a mluví jenom anglicky. A stejně oni jsou z toho pořád otrávení, jak se sakra naučí aspoň něco anglicky. Jako přímo ty doktoři, ty ortopedi, ty jakž takž anglicky mluvili. To bylo docela v pohodě, protože byli dost mladí, ale tady jenom před námi druhý ruky. Domluvit se třeba s tou sestřičkou na té pohotovosti nebo něco podobného, to bylo naprosto hrozný. To prostě, to asi nedokážete testnat možná, i když ne, Francouzi jsou horší. Tam nemluví anglicky pomalu ani v hotelech. Tady myslím, že v nějakém hotelu by se člověk anglicky nemluvil. Naštěstí, co se potom stalo, je, že tam byla nějaká Britka, takže tam, která uměla italsky, takže s tou jsme si aspoň pěkně pokecali. Ona jim to všechno přeložila, takže to bylo v pohodě. Protože další problém byl, že oni nám, já se tam dám brýle na vás, abych něco viděl. Ha, jak velká moucha. Další problém byl v tom, že oni nám nechtěli dát ty rentgenové snímky. A to my potřebujeme pravděpodobně pro doktora, ke kterému půjdeme v Čechách. Takže ještě jsme se tam s ním museli dohadovat o tohle. No, hrůza. Ale jinak je tady nádherně sníh. Všude. Je opravdu hodně sněhu. Je tady občas je dost mraků teda. Tamhle si můžete všimnout, že mraků je poměrně hodně. Ale vždycky prostě projedete kousek mraků a jste z toho venku, takže to není. Já jsem málem spadnul mobil teďka, to by bylo špatný. Bych vám musel zamávat, asi bylo, že už bych ho tu nenašel, ale naštěstí nespadl. Ale já jsem to říkal, jo, mraky, důležitá věc, půjdeme se bavit o počasí.
prostě vždycky zajedete do takového pruhu mraku, kde nevidíte vůbec nic a pak z toho vyjedete a je úplně nádherně najednou. Takže a to jsem tady ještě nezažil nic takového, což je docela jako podivu. Vždycky, když jsem tady byl, tak tady mraky nebyly. Takže byla to taková zvláštní, zajímavá zkušenost nová pro mě nic nevidět. Tamhle vidíte, jak vzadu mizí ta lanovka v mraku zrovna. Jsem si říkal, že vždycky budu mrakem procházet jenom letadlem, teda prolítávat jenom letadlem. A zvládl jsem to i na lyžích. Takže já už dojíždím ke konci lanovky. Takže nechci slibovat, vždycky říkám u těch vlogů, že možná ještě něco natočím, ale dneska neřeknu nic, protože nevím, jestli ještě něco natočím. Možná, když zase se najdu na nějaký samotný lanovce a nebude tady všude parta Němců kolem mě, tak možná ještě pro vás nějaký vlog natočím, třeba z hotelu nebo něco, ale nechci nic slibovat. Nicméně, mějte se a uvidím se u příštího videa.